Čaute přátelé, vítejte u dnešního natáčení Robloxu. Dneska jenom vám ukážu jen tak narychlo, kde co, jak mám. Dával jsem posledně video Mega Mansion Tycoon, kde už mám tak nějak hotový, takže já se na to připojím. Připojím se tedy přes jednoho lulinka. Tak, připojíme se a já vám ukážu, jak ty baráky jsou nádherný, jo, to je jako boží, to se mi strašně líbí. Já mám 42 tisíc, takže, jelikož tamhle už vrtulník mám, mrknem na to, krásně už tam je, tak, tady tenhle ten, vlastně když to tak vezmu, tak první je vlastně klasický dům, pak je beach house, to už mám taky 100%, to už jsem teďka vlastně v týdnu dodělal. A začínám penthouse. To jsem docela dosti překvapený. Já jsem si taky myslel zase, že to bude různě jakoby třeba jako takhle stavba jakoby normálně na pozemku, ale trošku mě to vyvedlo z omylu. Takže se na to pak podívám, ukážu vám to. Takže teďka si tady ten klasický vlastně Mega Mansion, ten si ani ukazovat nebudem, to už jsem ukazoval několikrát. Jenom proběhneme beach house, jen tak narychlo. Tak, kde pak to máme? Tak. Tady máme beach house. Dáme to takhle trošku zdaleka. Krásný, to je strašně krásný barák. Jo. Strašně si mi to líbí, tady ty moderní architektury. Jo, ty baráky a tohle to. To je úplně boží, fakt se mi to strašně líbí. Tady už máme NPCčko neboli kámoše Crowe, Crowa. Takže jdem jenom mrknout. Nějak extra vám to jakoby ukazovat nebudu, protože tohle jste všechno už viděli. Krásný malý akvárko, to je úplně, to je strašně uchvatný. Umím si to i představit, tady krásně budu snídat, jo, a budu koukat jen na rybičky, to je prostě boží. Strašně se mi to líbí, opravdu. Tak, jenom mrkneme narychlo ven, jdu tady přes tenhle ten obývák. Tady máme na koupání bazén, pak tam máme krásný molo. A tam se může opíkat vlastně tady vzadu. Plus jsem si vlastně už koupil i člun, i vlastně tady ten skuter, když jsem nevěděl, jak se to jmenuje. Tak trošku to dáme takhle, jakoby. Tak. Jdeme zpátky, tady máš taky ohniště. Nahoru, já myslím, že nahoru, jo, já vám to ukážu, ať to máme všechno při jednom zrovna. Tak, tady máme jeden pokoj. Plus vlastně svoje šatna, plus svoje toaleta, bezvadný, aha, tam se nedá jít, Crowe nezavazej, tak, kde mám jít, co to tady je, jo, tady je vlastně sprcha, tady tohle, to se mi strašně líbí, ten sprchový kout, to je úžasný, setří s vodou trošku, tak, dál, tam jsem, jo, tamhle jsem vzadu, tady ten zadní, to je taky krásný. Je ten houby, to není to, to je vlastně herna, to je takový, no, dá se říct, jakoby herna. To je moje křeslo, takový podobný mám, tady co teďka na tom sedím. Tak, jdem pokračujem dál, ať to vezmeme jakoby narychlo, protože vás to určitě nebude bavit. Takže to vezmeme narychlo, tady je výtah, to teďka tam nepůjdem, tady je vlastně ten pokoj. Jo, to je krásný, rohovej, úžasný, líbí se mě to, umíš to? Počkej. Umíš to? Napíše mu jenom jojo. Tak. Tak a teďka jdeme. No vlastně ne, já musím mít, počkej, tady nejsou schody, že? Nejsou vlastně, tak to musíme do výtahu. Takže dáme výtah a dáme vlastně trojku. Tady je strašně krásná posilovna, to je opravdu úchvatný. To strašně bych to chtěl v baráku. Sice nevím, proč tady je tolik běžeckých strojů, tohle to, ale tady je vlastně další opíkačka, to taky, to je prostě úžasný. Strašně se mi to líbí, tady ta architektura, tady to všechno. Jo, tak a teďka vás vezmu úplně dolů, kam to půjde. A tam teda to mě dostalo úplně nejvíc. Strašně krásný tady udělaný. Tady je takový krásný prostor. Vezmu vás prvně sem do herny. Jo, jako neumím si představit, kdybych měl v baráku tamhle takový automaty. Jo, ale tady ty fotbálek, hokej, on to vlastně tohle není hokej.
Ale tady ten fotbálek, to si umím představit, to jako to určitě. Pak domácí kino, to je prostě boží. Pak vypneme tady muziku, protože tak, to se mi ta muzika nelíbí. Tak, prvně ukážeme tady koupelnu, ta je taky prostě úžasná. Ty rožím je to. Já ti normálně. A tady máme ještě další hernu. Tady, samozřejmě. Samozřejmě, ještě pokoj krásný, nádherný. Já fakt moc něco udělám už tomu. Tak, a teďka. Tady máme krásný toto. Tak, jsme si zaplavali. Ještě jednou zhasně, uvidíš ten rachot. Tak a teďka vlastně tohle toho bych vám teda nechal. Počkej, co já mám dělat? Jo, tohle to. Já jsem teďka nevěděl, co mám dělat. Ten mě tady zavazí. Tak, jednička. Tak, a teďka vůbec netuším, kam mám jít, protože vlastně budu dělat tady ten penthouse. Ale vůbec netuším, kde to je. Takže já si budu muset asi nějak pomoct. Pěkně milion do skoro 2 mega, jo. Paráda. Akorát vůbec teda fakt netuším, kam mám jít. No nic, já to jdu zkontrolovat tím, že vlastně dám takhle. Jo, jasný, počkej, já jdu teďka ven, kde já to zjistím, kde já jsem, kde je ten most. Já vůbec netuším. Jo, to je tadyhle, já už to vidím, to je za tím barákem. Takže já když dám tohle 100, penthouse, ne, penthouse. Za 14 sekund, no to 12, však jasný. Jelej, 7, 8, 5, 5, 2, 2, 1, 1, 1. Šup, makej trošku, dáme zpátky ten beach house a půjdeme semka pěšky. Tak, jsme tady. Takže, tady je vlastně tenhle barák, kde pak je to NPCčko? Kde pak je zase? No nic, vezmem si auto a já tam pojedu autem. Teďka někde bych měl mít svoje obyčejný autíčko. Já, tohle je krásný. Tenhle ten Mercedes, to se mi ale líbí. Jestli ho vezmem. Aha, samozřejmě jsem to. Ne, já nechci, já chci tohle to. To pryč, a kde to je? Jo, tady. Pravně. O, bílej, to je prostě moje. Nádhera, to je prostě boží. Takže, ještě to je tu. Takže jedeme, vezmeme to tady má. Pojď jen písičko. Vezmeme to tady má. Tak, a tamhle už to vidím, to je on ten barák. To je on ten barák, takže si to tady, no jo, ale jak když to tak vezmu, tak tady, ani nevím, jestli tady budu moc kde zaparkovat. Jo, tady budu mít, jasný, to bude určitě ono. To bude moje parkovní místo. Takže jo. Takže jsme tady. Jdeme dovnitř. No, to bude ono, to říkám. A co jsem teda jako dosti překvapený. Já to dám takhle. Jo, to je prostě, to je vejška jako prase. A tak je to velikánský dům. Takže a tady vlastně dáme samozřejmě můj apartmán. Kámoš apartmán. No jo, on je tady už. Takže a teďka tady máme vlastně takovou krásnou předsíň. Už tady máme dalších 600 tisíc tam bylo. A já samozřejmě to nemám rozjetý teprve, to je fakt jenom teprve začíná. A aha, NPCčko už to viděl a už mě píše wow. Takže tady tohle to bude obrovský prostě, jo. A nejlepší na tom je to, že tady mám výtah. A v tom výtahu pojedeme na celkem garáže vlastně a 4 patra další. Takže to je jako, jo, zatím to nejde, protože prvně musím udělat tady tohle. Něco malinko už jsem tady jakoby rozehrál a jako vezmu to tak, že to fakt bude velký. To bude plocha jako prase. Jako nejsem si, neumím si představit vůbec, že to bude na 4 patra. To jako, to mě vůbec nejde do hlavy. Dáme dveře. Tak, ať máme kde zavírat. Něco malinko tady uděláme.
Jo, prostě to jsou tak krásný moderní stavby tohle, to je úžasný. A dáme světla teda, to jasný. Ty vogo. To bude nějaká pěkná ta hala. Dobrý, tak to tady vezmeme to tady zrovna, uděláme to tady, tu místnost. Počkej, tady nějaký stůl. 150 tisíc, to ale pěkně padají ty penízky dolů teda. Tady dáme určitě židlu, no to jsem si myslel. Ukáž. Yeah, to je boží. Tak to je dobrý. Pan profesor, jo. Tak, kde mě vůbec zmizel to NPCčko? Tak, a tak. No a tak na tebe už nemám. Takže tohle je taková místnost. To teda, no super. Ale jdem dál. Tady jsem tohle trošku pracoval, ale fakt jenom maličko. Jo, to je jenom vlastně místnost. Tady už jsem vlastně dal trošku stěny. Jo, a tady je vůbec co? Jo, tak tady bude vlastně nějaký pokoj nebo něco. Takže jo, takže vlastně, když to tak vezmu, mám to teprve rozběhlý. Tady máme dalších 600 tisíc. Tak se mi to líbí. Mně to vlastně jede tou 2,5 tisíce rychlosti. Takže jako, jsem sice řekl kravinu teďka, ale dobrý. Taky dobrý, ale to ty peníze skáčou. Ale zase z jedné stránky, co si budeme povídat, to je potřeba, protože to bude boží. Tohle to bude boží, já už se ani nedivím, proč to bude natolik pater. Tak, tady dáme tohle to a to je konec. Tak, tady si sedneme a chtěl by to nějaký zákusek, ale proč se nebudeme sedět jen tak na sucho. Nazdar. Kolik ti vydělává za sekundu? Tak mu to tam napíšeme, 2529. Tak. 2529. Měs 1227. Tak mu ještě napíšeme, že je to pěkný. Tak a jdem dál. Jdeme dál. Nebudem, tady tuhle tu stranu teďka dělat nebudu, já mám vlastně rozjetou tady tuhle tu stranu. Takže prvně udělám tady tu stranu. Dáme vlastně semka okno. Jo, to je. Jo, počkej, to nejsou dveře. Taky nejsou dveře. Tady jsou dveře, takže tady bude nějaká terasa, jasný. Tak vlastně, když to tak vezmu, tak tady je tráva, že co si bude povídat. 420 tisíc to fakt nemám. Jo, to je nějaká sedačka. No jo, a ten mu musí hnedka vyzkoušet. Tak mu hnedka dáme za ušiska. Jak se to dělá takhle? Co je? Co je? Mazej, pryč. Tak to je dobrý, to je dobrý. Tohle to se mně líbí prostě, to je boží. Tak, co se to tady dál, ne? To je nějaký jsou kolums. Jo, takže a takhle to takhle vidíte. Jak to bude, co bude. No a já myslím, že já teda mám rád tady ty simulátory, tady ty stavby a tohle z toho. A já teda budu tady s tímhle tím končit, vám ještě ukážu jednu stavbu. Ale to hnedka to tam. Tak, koupím si nové auto. Jdu. Napíšu mu, jdu na další hru a ať můžete vidět. Takže jak se to tady dělá? Takhle. Tak a mám to rozjetý vlastně tady tenhle ten. Ne, počkej, kde to bylo? Tenhle ten. Ultimate Factory Tycoon. Myslím, že to je ono. Myslím, že to je ono, nejsem si teďka 100% jistý, ale jo, je to ono určitě. Teďka nevím, jestli se mi to tak teká, nebo jestli to tak je na prd. Nevím, jo, to je ono. Já jsem si tady postavil vlastně svoji linku, která mě vlastně dává prachy. Což teda jako finančně to bylo taky docela drahý. Tak, mrkneme na to, kde je nějaký volný bejvák. A asi to vezmeme zrovna tady. Tak, a to je ono. Tady takovou linku jsem si postavil. Sice barvy, nekoukejte na barvy, protože ty barvy to dělá prostě si samo. Jo, tady má takovouhle linku, tady padají různý diamanty, tady a takovýhle, tady zase střílí. No tady zase střílí, kdo mě tady lítá. Aliance, takže dáme toto. Tak, tam. To tady střílíte už ty.
Mám tady svoje i bodyguardy, kdo tady střílí? Kdo tady je? Ale na mě nestřílej, prosím tě, vždyť já nejsem to, ty luline. Tak, mrkneme jen tady nahoru. Kolik mám peněz? 160 tisíc. To není dost teda. Ale jenom ukážem, ne? Tady, tady ještě bude nějaký ten heliport, asi teda, koukám. Teda, ale jako pršet to by nemuselo, to mě snad pršet poprvé. Jo, a ta linka vlastně tady z vrchu, tak se podíváme, jak to tady funguje z vrchu. To je docela jako mazec. Mám to ty pásy rozjetý celkem jako dost. Takže já když takhle člověk vezmu, tak si takhle hraju, když mám čas. Tak, jdeme zpátky dolů. No a tady máme penízky, kolik tady máme? 40, jenom 40 tisíc, jo, to není moc. Teda ale to je pršák, teda. No a tady vlastně si vezmeme svoje auta, co mám. To už mám jakoby vydělaný na tyhle ty auta. Takže já si dám jenom asi tohle z teďka. No a jenom čistě vlastně můžeme sprenknout pro nějaký kamenivo. Je dobrý teda, ale to prosím, to se mi teda jako nelíbí. Tak, asi tam nevím, musím říct teda, kde já vůbec jsem. Ty bláho, kam já vůbec mám jet teďka, já vůbec teďka nevím, protože jsem teďka trošku zmetěný. Tady je linka. Tamhle už jsem to asi možná zahlí, to jestli to je možná ne. Tady je vrtulník. Je tady ve vrtulníku, co? Je by jen tisíčko, no jasný, máš takový krásný vrtulník, o to mě řekni. Ty bláho. Máš pěkný vrtulník teda. Tak, tady tohle to. Napíšeme mu, že má... Tak. A já teda jedu dál tady. Tady máme, kde co tady máme? Já vůbec netuším, kdo tady zase střílí. To je ta linka teďka tady, teďka je to ono, jo to ono, tady zrovna někdo stojí a dává si kávu. Takže zajedeme jakoby za něj a já to čistě ukážu, jak to funguje tady tahle hra. Jo, to je prostě taky takový super, takový. Tak to už máš plno, tak ty jo, mazej. Ty tam si se ho dávat. Tenhle vrtulník, ale já nechci nakládat. No proto. Nechtěl bys už jet, ty vole, že to máš plný. Jo, takhle on sbírá jenom čistě diamanty, no tak to je boží teda. No, to je super teda. Tam sbírá jenom čistě diamanty, no tak. To myslíš vážně? To bych musel asi zajet vyklopit. Tak vypadni už. Napíšeme mu to, jo. To tak nenapíšeme to zase. Ajajaj, to teda to mě štve, když tam člověk odepisuje a že to kolikrát ani nejde. Tak vypadni, buď tě tak troška sejmu. A tak to jsem zajímavý stopně. Je tohle co, tam nakládá jen nějaký diamanty. Ach, ty vypadni už. Ty mohlo vypadni ty jen tisíčko. No to si děláš srandu, ne? Tohle to si vezmem. Mě taky dá nějaký koruny. Jo, nechtěl bys taky užet pryč, abych to chtěl zkusit vyzkoušet, jo. Tak a vypadni.
Ne, on si tam bude nakládat. Tohle se mě štve, jako, že oni prostě jsou tak bezohlední. Však počkej, já si to taky tady naložím doplna. Ne, hlavně, že má plný a on prostě ne, nezájem, jo. Jo, kdo tady přišel s kombajnem? Ne, písičko. Doufám, že nezačne střílet, jo. Viděli se, no tak jasně, nezačne střílet. Ty seš. A mazej. Tak šo, vypadni. Já ti dám, tak. A takhle to bude fungovat, že to, takhle si to vlastně naložím. A budeme takhle fungovat. No a já to pak vlastně vysypu, dám to do garáže. No a ani to neskoušej. No, jako je to takový jako nějaký čekání, než si to naloží, protože co si budeme povídat, tady ta vlečka je to docela, jako docela veliká, jo, ale mám tam i dampra, tak to jsem čekal trošku díl teda, no. Ale já jenom tak trošku ukážu, jak ta hra funguje. Je tady vlastně pak i lom, teďka tam nevím kde, protože ani sám nevím, kde jsem. Jo, tamhle asi někde to bude, tamhle to kamenivo, tamhle je lom. Někde. Tak ještě malinko si naložíme, jenom tak trošku, aby se neřeklo, aby jsme nejezdili s prázdnou vlečkou. Ono, já bych mohl třeba vylézt a tady, co je vlastně po zemi, tak to bych mohl si naložit sám, ale tak co bych se unavoval, že jo, co si budeme povídat. To je fáro. To je jo, pěkně, jako je diamož. Taky nějaký diamant spadnul. To si děláš srandu. On mě ho normálně ukradl. Ty seš, no tak to teda, ne, to si za rámec hoku nedáš. Kde to je? Kde to kde je? A mě už to tady padá přesto, takže já musím popojet. Tak. Ještě něco spadne. Jo, a já radši jedu, nebo on mě to tady všechno ukradne. Tak a teďka kde mám barák, ale. Teď nevím, kde mám barák. Já jsem si tady jel, jo, tady jsem měl. Tam je nějaký vrtulník rozbitý. Tak, kde máme barák? Jo, tady, už to vidím. Kde mám to zboží? On mě to všechno čorknul. To je pazdrát toto, ty vogo, zlodějskej. No nic, tak to uděláme jednoduše, zajedem semka. Tak, otevřeme. Tady to zajedem, tady máme svůj vyprošťovák. Tak, a je to složený. Tak, jelikož jsem to složil, zase si přejdu. Tak, otevřeme, tak, a už tam mám. Ono to vlastně všechno padá semhle. Tady z těch pásů, co je, takže to všechno padá sem. I z toho, co jsem to vlastně vysypal, tak to vlastně tady všechno padá. No a, jo, jasný, však mě semka najet, jo. To taky pojď vysypat tady. Tak, už si beru ty penízky. To je 200 tisíc, nebo kolik to bylo, už tam mám týka 485 tisíc, tady na vrchu to je. Takže jenom to tady vlastně, teďka tady vlastně uděláme, mrkneme na to, kolik tam teda potřebujeme, já teda sám nevím, já jsem to hrál jenom chvíli. Aha, tak to tady potřebujeme půl mega, takže zrovna si proto zajdem. Stát to tam určitě bude, to už tam bude. Takže si to zajdem, koupíme to a pak se proběhneme do další hry. A to do Pet Simulator. Tak, jdem na to, jdu nahoru. Tady mi tady, no jasný, tu mi to tady zaparkuj. Dobrý, máš štěstí. Tak, jenom to tady půjdeme koupit ten heliport. Jestli to teda bude heliport, já nevím. Ale myslím, že asi jo. Tak, to tady koupíme. A jo, to jsme srovnali, tohle z toho, koš. Blablabla. Jo, dobře, jo, tady bude pak vlastně nějaká ta helikoptéra a takovýhle ty věci. Takže asi tak. Takže, jdeme do další hry a to do Pet Simulator. Takže, on mě zase krade auto. No to si děláš srandu.
Jo, on mě tam, jo takhle, on mě tam odjíždí. Tak to počkej, tak to já ti s tím uhnu. Co mě máš vůbec to... Jo počkej, to jo takhle, tak nic. To jo, on mě to zase zebral. To. Protože jsme spolu v alianci, tak on, mě, on si to jakoby může vzít to auto. Vypůjčit, tak. Hodíme to sem. Tak, šup. A... Já jdu do další hry. Psát mu to nebudu, takže... Tady s touhle hrou se loučím a dáme to zase, vypneme a dáme pet simulátor a neboli tady vlastně, kde to je, tady ten heatpad. Mně osobně, mně se líbí radši, tomu říkat pořád jakoby ten pet simulátor X, protože ten heat a pet, to je, nebo heat i pit, jak se tomu nadává, nevím jo, ale dáme to, no a takhle nějak to prostě asi funguje, no. Tak, mrknem, kde jsme. Posledně jsme rejžovali diamanty. Tak, teďka nevím. Jo, jasný, já jsem vlastně tady v tom jiném kole, v tom kole, no dobrý, ale tak já teďka ale nevím, kde já to vůbec jsem. Tak to je boží. Ježip, co to je? To ještě asi nemůžu, ne, si koupit. Počkej, počkej. Já už se to tady... Tak teoreticky, když bych chtěl, tak bych to mohl dát zpátky tady do tohohle z toho vlastně, co tady mám, že jo. Trading Plaza, dáme Trading Plaza. I když vlastně nemůžu, já mám 328 000 tady těch diamantů, to je docela málo. Kupovat je určitě jako nehodlám, že jo. Tady máme nějaký vajíčka. 35 000, tak ukáž, tak si koupíme jedno vajíčko, aby se neřeklo. Dáme, opa, to z toho vyklube. A jo, chillax, dobrý, přeci já jsem to nestihl. Tak kde pak seš? Kde pak seš, kde pak tě máme? Bude nějaký slaboučkej. Kde seš, já jsem ti teďka asi přehlídl. Teda kde je? Mám nějaký aj silný, takže jsem docela i rád. Tady máme. Tohle z toho, že tady máme něco new. Tak, mrkneme na to, co tady máme. Samozřejmě, že jsem zase ztratil. Tak, my máme tady nějaký ty, to ještě nemáme. Máme teprve 11%. Já chci hlavně mrknu jenom tady na tohle. Tady jsou robuxy, robuxy, to nemáme, ani nebudeme mít, nedáme. Tak. Tady všechno takhle nastolíme. Tady to dáme, ještě tady bylo ještě málo, kde si. 400, 400, 1000, 1000, tak tohle to dáme. A tohle to je zárobuxy, což nemáme. Tak, dobrý. Tohle to máme, tohle to máme a... Takže. Tohle to, vidím, že tady jsem ještě nebyl. Protože tady mám vlastně nějaký nový věci. Ale já potřebuji nazbírat potom nějaké koruny, protože za to, co si bude povídat, je to kupovat. Ale to je to. Co toto je? To nic. A jo, jenom ať se, jo, ať to sype. Jo, ať to sype, tak? Takže, jo, tak tady to já jsem Kaledu. To já si jsem tady, 95 000, to není moc. A jo, to je jasně, že to je pod vodou, ty, víš, jasný, ty jo. Já to úplně zapomněl. To je boží, to si mě líbí. My nasbíráme hromadu, to je jako, to pojede samo. To pojede tady samo. Tamhle vlastně 525 tisíc, takže když to tak vezmu, tak vlastně těch 525 tisíc to získám celkem jako rychle. Protože už vlastně mám 200 pade, jako tady nacvakám, tady ovoce si dáme, ať jsme zdraví. No něco tady naboucháme. Ať můžeme jít do dalšího kola. 13. level.
Jo, no to jako, protože jsem jakoby začátečník, dá se říct. Je to dobrý. Jo, to jde docela rychle tohle sto. Jinak to dám celkem solidně penízky. Já mám ty taky potřebuju. Abych si mohl pak koupit nějakého peta, nějakého silnějšího. Abych mohl pak s některým házet. Tak, když budeme mít 500 tisíc, tak to tam 525 tisíc potřebuju. Takže tenhle ten vezmem, takže to vezmem, koupíme. A já se tam musím podívat hlavně, kde já to vůbec jsem. No, diamanty, to si necháme líbit. No, už 520 tisíc mám, takže už jsem koupit další. Tak, to si sebereme. Máme, takže dáme. Jo, takhle, já jsem teda měl, já mám 640 milionů. Taky dobrý. A krásná práce. To se pak bude hodit. Tak, tohle si to dáme. Co to tady je? Tady to. Jo, jako paráda, líbí se mi to. Ježíš, tady je krovík. To si taky ještě dáme. Pěkně, už mám jednu miliardu. Tak a teďka, kam já to jsem to chtěl? Já jsem chtěl jít do toho, jak se to jmenuje? Jak se tam hážou s těma. Heat Award, jasný, to bude ono. Tak, jdem házet. Jdeme, no počkej, diamond, co je, co jsem to dal? Co to je, kde to jsem? Kde já to jsem? Jo, to je ono, jasný, tady můžeme házet. Já bych chtěl 5 bilionů, to už posledně mě to ukazovalo, že to chtěli 10. A to já nenašetřím, že já tady mám to. Rychlost vlastně mám 72,5, takže já tu schválně jdu zkusit hodit. Jak daleko dohodíme. Tak, pleskneme to tam. Já udělám, kde já to jsem. Udělám jedno kolo aspoň. Jo, vypadá to, že jo. Tamhle koukám 33 kol, 22 kol. Už to v životě neudělám. Koukej, jak daleko. No, však super. Ten má taky tady 10 kol. Akceptovat. 19,3, a to já nepotřebuju, ale já mám. Mám cancel, sorry, kamaráde, to já nepotřebuju, to já mám. Musíme pak koupit nějakého ještě fakt silného, protože i když počkej, on mě tam dával. A tak aspoň jedno kolo udělám. Tam jezdí 44 milionů, jo, já koukám NPCčko, tady jsem zahlídl, už teďka to je tak rychle, že to nestíhám. Jo, tam už jsem zahlídl. Ty vole, to je mazec, jo. Dále ještě jednou, vplez ho tam. 11 kol. NPCčko má 11 kol, já jsem rád, že udělám jedno, jo. To dělají, ty vole. Já budu muset jít koupit nějakého silného peta, jo. Budu muset nějakého peta koupit. Nemůže bych potřeboval, já bych chtěl aspoň těch 5 bilionů, což tady jako kolik mám, já mám 1 miliardu. Ty bláho, to, že to nemám šanci udělat. Tak ještě jednou a tam pak tam je vlastně ten cricket, a teďka jak se to nadává, to je pak rychlejší. Oh, já jsem rád, že udělám jedno kolo, tyjo. A tam, tyjo, to lítá, ty bláho, to je masakr, tyjo. To je síla. Tak a už házet nebudem. A budeme tady sbírat tady ty šťovíky. NX, ty bláho. Tady toho je. Tak to tady všechno pozbírám. Ať mám, protože tam se to potom nějak. A já. A je, to je dobrý.
To není dobrý, ty jo. Tohle pozbíráme, co to je akceptovat? A tak jo, no, tak co dá ten, no, mě hodíš? Zpráva, kolik máš? No čeho ale? Síly. Jo, takhle, jež, já jsem to vypnul. Kolik mám síly? 80, 87. Ty jo, dobrý. Tak, jak to tady mám napsat? Já 880. Dobrý, já to tam zase nejde napsat, ale. 80, jo, takhle, ha. Ty jo, jak to, že tam mám týka 71, že jsem tam měl 87? Jak je to možný? Že tam bylo chvilku 87? Pěkný. Napíšu slabota. Tyjo, tak jak to, že to tam bylo tak málo, jak to hodně, že to tak skočilo. Ale. Tak, tady máme toto. 4,11 kva čeho si. Kvak, kvak. Tak, on mě dal nějaký si kvadroše. 4,11. Jo, to jsou silnější 11. No ty brdě, tak to si tam dáme. To si tam dáme. 128, 50. Počkej, já pořád mám 128, 19. Proč tam mám tohle? To mě udělá 19. Tohle se tam dám pryč a dám tam tohle. To je přece silnější, a i tady těch 50 je silnější. Když dám tady toho jednoho pryč a dám tam 50. No to jo, ale já když dám tuhle, tak mám, ne, teďka jsem to podělal. Tuhle se dám takhle, tak mám 92. A když dám tady kvít, tak mám 90, no teď mám taky 92. Ne, neklikej na to, klikni na to, najít na to. Dívej, 63 milionů, teďka najít na tohle, mám 4. Jo takhle, aha, a to jsem nevěděl. Jo takhle, 5,1 milionů a to má, ty vole, jo takhle, ty bro. Jo takhle, takže, aha, tak já jsem myslel, že čím jako víc máš těch kvadr, co to je? Kvadriliony. Ježiš, to jsou slova, ty vole, to nemůže být milion, tisícovka a takovýhle, to je hrozný takový slova. To jsou moc obrovský. Tak dobrý, jdem zkusit teda hodit, kolikrát hodíme teď. A jestli ale hodit tohle 100. Dárečky. Mám rád dárečky, takže... Počkej, kam jde, tady je zmizel. Máš 8 kol. Tak a já jdu teda skválně hodit, mám 96. Tak se ukáž, kolik mi to udělá. Ale jak to tak vidím, že to takhle jako by pomalej zjede, tak to udělá tak jedno a půl kola. No, no to říkám, 1, 25, 30, 40, takže zhruba 1, 40. A tak i tak to jde, je to pořád lepší než to bylo, protože já potřebuji sbírat tady ty 56 mega. No, tak to je paráda. Takže když to tak vlastně vezmu, když tam bude ten kriketl, nebo jak se tomu nadává, tak to bude třeba, já nevím, 200, dvě kola, že to jedno kolo. No takže aspoň že tak, že jo, já si chci nazbírat nějaký, tam teď to třeba stojí těch 5 bilionů a chtěl bych si toho třeba tam koupit, nějakého toho peta. A tak to já se půjdu podívat do Trading Plaza, jestli tam třeba nebude nějaký ten, ale já potřebuji narežovat nějaký diamanty, protože já mám málo už. Já jsem si koupil vlastně dva ty pety, silnější, abych mohl takhle házet a už právě potřebuji narežovat něco. Síla 21,6 milionů, měla 3, no tak mám 96, jo, a tak postupuju pomalinku, není nic hnedka, jo, ale aspoň lepší, než když jsem měl 1,1, že jo, teďka mám o trošku víc, ty peníze taky vlastně jdou o něco víc. Co si budeme povídat, když mi přistane 58 milionů na účtě, tak jako to bych bral klidně. I v reálu, to, jako, to bych se vůbec nezlobil. Tak jako... To by mě ale vůbec nevadilo, kdyby mi to přistalo.
na účtě. Takže kdybyste někdo měl zbytečných 51 mega, tak klidně mi to pošlete. Já klidně dám účet. Jo, 58,9 milionů, to je paráda. Já tam chci zkusit toho, ten kriketl, ale to je takový jak kdy, někdy se to udělá, někdy se to neudělá, no to je jak kdy, no. Takže si zkusím hodit ještě jednou nebo dvakrát a pak to vypnem. A půjdeme už si jakoby po svých, půjdeme třeba rejžovat ty diamanty a tak dál. A do té vody jsem taky chtěl jít, to taky se vlastně musí nějak dělat 1,56, počkej, co to je. To je nějak daleko, ne? Bleh. Tak teď jsem z toho trošku jako vyjelen, 66 mega, 1,60 test. Tak ještě to zkusím jednou. Ty poletíš, tu bys taky mohl, tyjo. To jsem udělal 1,6, to znamená, tyjo, skoro dvě kola, tyjo. Bacha na to. A on to letí takhle ještě pěkně nahoru, tak tyjo. Tady ten raketák, ty ten je dobrý. Proč mě... Jo, oni to zavřeli, no tak jasný, to mi taky nenapadlo, no, to je dobrý. Dáme si balíček, dáme, ne, toto. A to můj balíček. To moje balíčky. No a já teda, co to je? Jeven dog, bla, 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 dobrý. Tady ty světlušky musím sbírat. Musím sbírat tady ty světlušky a pak je tady proměníme semka vlastně, tady musím ještě taky něco dát. Já už mám tohle na maximum, že tisíc, tisíc, takže to ještě musím sbírat hodně. Jo, ale to říkám, já tohle vždycky hraju jenom chvíličku, protože to mě jako nebaví přímo tohle, to radši půjdu na přímo ten pecimátor a tam to půjdu vlastně sbírat. Třeba farmit vlastně ty tam ty diamanty a takovýhle. To mně přijde takový víc záživnější než tady toto. Neříkám, že tohle je špatný, to ne, ale radši půjdu farmit, tohle je takový strašně zdlouhavý. Už se může házet a já mám 109, 110 sílu. A to zkusíme. Tady to vlastně je tady důle, vlastně tohle to můžeme vypnout a tady tohle 110 síla. Takže mě řekni, jak to, že to tak skočilo. To jako mě udělal. Čím to, že mě to tak skočilo zase, no, nechápu to, ale tak to je jedno. To, když to skáče, jde, ale to skáče. Potřebujeme nějaký megáče, 66 milionů, jo, tak to si myslím, že to je dobrý. Zkusíme ještě tady ty dva hodit, nebo tři, a pak už to vypneme. Jedno kolo, zkusíme tam toho raketáka, jak poletí, ten vlastně prvý letěl víc. Takže teoreticky to by mohlo taky letět, tenhle zde má 1,6. 1,65, 1,6. Ježišmarja. Teda, no, to není moc dobrý. Tak, ještě zkusíme tady ty dva, tady toho raketáka hodit. Když to není ten zlatý. No, ten letí taky celkem solidně, ale já chci tam toho druhého prolet. Jo, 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 jo. Jo. Chci taky ten kriketl, nebo kriketák. Chci kriketák. Co taky názví? 16 kol. A kde mám to? Máš 17 kol. Má 6. NPCčko má 17. 6. Tam bylo 17. A mě to ukázalo 17. A už budu to. Tak, ještě jeden, jak ten zlatý, aby letěl. Proč neletí ten zlatý? Ruci. Mám 110 cílů. Co to zas je?
Ty máš nějaký toto, co si? Co to je? Ten má 12. 11, tak ten je ještě silnější. Aha. Tak šup šup. Potřebuji zkusit házet. Jestli to jde. Ready, tady tenhle ten 2,7. 5,1. 2,7. 4,27, 5,1, takže tenhle ten 2,7, tady ten 5,1, tenhle ten, co? Jo. To mě padlo, je to na šance minimálně jako 1%. No a co mám na toto? Jo, tak. No jo, začátečník, no, co si budeme povídat. Tak, teďka hodíme teda ještě tady to jednou. Tady pak mám ještě 142 sekund. To ještě možná dokážeme hodit jednou, aby jsme nějaký ty penízky měli. Koukám, že už mám 25. Počkej, to je milion, to je miliard. 2 miliardy už mám. Tak šup, dělej, já chci ještě hodit jednou. Kolik to bylo? 1,6. Šup a ještě jednou, ať to teda... No a ten kriket, já prostě mi to nepadne, no to je jak na skvál. To je jak na skvál, ale tak to je jedno. Mám jedno kolo. Budeme zkusit zehnat nějakého peta, aby jsme to získali další, jakoby, další tady tu sílu vlastně navíc, protože tam mám 110. Ale najednou to spadlo na 91, tak mi řekni, jo. Tak mi řekni. Tak. Teďka mi to nefunguje, jo, už to funguje. Nechtěl mě fungovat to. Tak, tady si vezmeme zase balíček. A ne na práce. Tak se mi to líbí. Tady to tady pozbíráme. Říkám, to bych potřeboval tady sbírat furt, ale to mě zase potom za chvilku nebaví, furt tady jen takhle běhat a jenom sbírat. Tak a teďka tady končím a já to teda švihnu na ten úplně dopředu, tady na ten spawn, myslím shop, teďka nevím uprčit. Dáme tohle z toho, uvidíme. Jo, to jsem na začátku, jasný, však vím, ne? Takže co tady toto, to mě tady udělá? Tak, dobrý. Diamanty teďka nepůjdeme dělat. No a... musíme se podívat tady vlastně do Trading Plaza. A na nějaký ty... tady co máme? Tady bychom mohli získat nějaký... to asi ne, že tady jsou nějaký takový... já si chci koupit kokos. Koupíme kokos. To se z toho vyloupne. Shark! Baby shark! Tak kde pak seš ty šárku? Počkej, ukaž. Jsem zase někde tady přejel, tady je. Ne, to, počkej, to nebylo vlastně ono. No dobrý, paráda, takže jdem se mrknout na to. Tady vlastně do toho nahoru. Do Trading Plaza. Jestli tam náhodou nebude něco pro mě. Za těch pár... pár těch, tyjo, z diamantů, protože, jak se budeme povídat, moc těch diamantů nemám, takže tam dá se nic nekoupím, že jo. Ale tak prostě jen tak namrknem a pomalinku už budeme taky končit, protože už zase budeme dělat jiné věci. Takže mrknem na to, co tady máte teda dobrýho. 4, 1 bilion, no to říkám, to jsem úplně... to jsem ale úplně mimo místu. 440 bilionů, no tak jako lidi trošku se... tak tady máme. Tenhle ten quality 110, 110, no tak to fakt jako na E. To tady máte. To. Je pak to je 2,2, 706. No, ale to je 7,1 bilionu, to fakt nemám. Máme, to je toto malé. Máme, to je toto malé.
Proč mi tady neukazuje zase tu sílu? Protože to jde jen v kon. Jo. Tyjo, nemá to tady něco za miliony? Za 500 milionů. To bych oni. 500 mega, to jsem posledně kupoval za 500 mega, ale to, že jsem neměl, že jo. To je 52. 2,5 bilionu, ty bláho. No jo, tak to se ty chtějí prostě vydělávat, no to si budeme povídat, jako že jo. Ale někteří to docela dosti aj přeháňou. Tak, co pak tohle z toho? Který to je? Pitpak Tiger. No jo, ale když viděl, je 200 diamantů, teda 200 000 diamantů. Protože to tam neukazuje tu sílu přímo. Ne, zatím kupovat nic nebudu. To je 700 mega. Ale už to jsou miliony. Tak tady 200 milionů. Asi bychom taky mohli něco zkusit prodat. Když tam jich mám celkem dost těch petů. Tyjo, tady je 300, tady je bilionů. Ty bláho, se zbláznili, ne, trošku. To je 30 milionů. To by nemuselo být zase tak hrozný, ne, 30 mega. Který to je? Arcade Cut, jasný. Flower Gatesko. To je 30. Aha, on zmizel, já jsem si ho zrovna chtěl koupil, tak dobrý, no, tak. Tak zase Indy, to tam je. 300, no, tak to je moc, to je. Je všechno takový, co tady je, tady už nic není. Asi si tady otevřeme obchůdek a půjdeme prodávat ty svoje slabosti. 680, jo, co to tady máme? Jo, pěkně. 62 kvadro, co si ty jo, nebo co. Co to tady straší? 500 milionů. No, to víš, že jo. Ti určitě dám. Ale zase jako no. Error. Sombrero. Springby. No, má tady celkem solidní jako takhle no. Dobrý, tak já myslím, že tak nějak jsem vám ukázal, co jsem chtěl. No a já myslím, že se můžeme pomalinku rozloučit. A půjdeme na další hru, budeme natáčet zase další jízdu. Takže se mějte krásně a zase ahoj.